Ahoj internete, dobrý den všem, zdraví vás opět Elektrogeek. A dneska bychom se mohli podívat konečně tomuhle miláčkovi pod kapotu. Řada z vás psala, že by vás zajímalo, jak je na tom baterie typu LG5M, která je do tohohle Junipera instalovaná, což jsme zjistili poměrně nedávno. Ten rozdíl mezi starýma baterkama a novýma baterkama je, že tahle ta nová má 84,2 kW celkovou kapacitu a ta stará, která nese nějaký teslácký výrobní označení LG5L, má 78,1 kWh. A co je na tom všem zajímavého, že bychom se mohli podívat, jak je na tom nabíjecí křivka, to znamená, jak rychle to auto zvládá absorbovat energii. Juniperka je relativně vybitá, nachystaná je i Aurora, což je Y z roku 2022 pro srovnání stejného způsobu vyvíjení. Tak se na to se mnou pojďte podívat a kdo ještě neodebírá, tak nezapomeňte odebírat, ať vám něco neunikne. Tak jdeme na to. Tak jo, cílem dnešního zadání je to vydat se na Supercharger Brno. Teď jsme aktuálně v Juniperu, kterýho jsme pojmenovali Mercury, protože je stříbrný a v současné chvíli mám 24% state of charge. Chtěl bych to nabíjení udělat co nejvěrohodnější, takže cílem bude to trošku vyjet, aby jsme na ten Supercharger dorazili relativně s nízkým socem. No a potom mám v plánu pomocí tady přídavné kamery v podstatě provést v čase záznam nabíjecího výkonu od toho startovacího bodu až do naplnění toho auta. No a potom vám to vynést v grafu, a aby to mělo nějakou vypovídající hodnotu, tak to porovnat ne s tabulkama staženýma z internetu, ale s reálným nabíjením. A v tomhle případě se zastavíme pro Auroru, což je Y z roku 2022, tedy ze starší generací akumulátoru, a s tou děláme úplně to stejný. Takže vyrážíme na cestu. No tak já už jsem vyrazil, nastavil jsem jako cíl momentálně s kuřimi Vyškov, protože si chci trošku projet v dálničním provozu a stlačit state of charge baterie směrem dolů. Ne, že by to nebylo od 10% vypovídající, to asi jo, ale mě to zajímá v podstatě i trošku víc dole, kde samozřejmě očekávám, že tam bude to maximum, co ta baterie a to auto zvládne, respektive co ještě i Supercharger zvládne. Tam je potom otazníček, jakým způsobem bude dneska zatížený brněnský Supercharger. Je neděle, očekávám, že špička bude, ale bohužel jsem chtěl točit ještě za světla. Zítra mám nějaký pracovní povinnosti a navíc Juniperka jde na to polepení, jak jsem o tom tady už mluvil, takže to není úplně ideální to přesouvat na zítra. Tak jsem nelenil a říkal jsem, dneska je ta pravá chvíle, skočím do auta a zkusíme to. Takže jedeme teď vyjet trošku nějaký kilometry. Tady bude hodně zajímavý, kolik teda vlastně ta Olympie v tom Brně ten Supercharger dává. Nevím, jestli to někdo víte. Já to vlastně nevím, jak to má celkový příkon. Vím, že to má 20 stolů, 20 nabíjecích slotů a maximálku 250 kW na stol. Ale nejsem si jistý, jestli to má teda tím pádem nějakých 5 MW celkového příkonu, no? Jestli se ta energie nějak mezi sebou na těch stolech nezdílí, když to je obsazenější, protože to je jako sázka do letrie, to poměrně nikdy nevíte, jak to dopadne. A já když se na to teď koukám, tak v současné chvíli tam máme údaj o tom, že jich je 12 k dispozici, jo. Před chvílí to bylo 8, asi před 3 minutama, no, prostě Brno je poměrně vytížený, vybral jsem si ten špičkový čas, to jsem říkal, že to asi není úplně nejvhodnější. No, takže zůstávám v napětí a v rozrušení, jaký výkon mě to teda vlastně dá. A aktuálně máme state of charge 10%, tam bychom měli mít na příjezdu něco kolem 6, doufám, že to klapne. Není to úplně jednoduchý s takhle úspornýma autama to výjíždět, když to zase porovnám s S-kem 2015, co jsem měl, tak tam to bylo jako poměrně jednodušší se té energie zbavit. Tady je vidět jako po těch 10 letech velký generační progres a
a vlastně to mám jako řidič strašně složitý. Pokud chci z toho vydupat rychle elektriku, tak úplně jako plyn na podlahu nepomáhá. Za prvý to jede jak blázen a za druhý to má spotřebu 17,8 kW na 100 km a to jsem se snažil. Takže ozvu se vám ze Superchargeru a jdeme měřit. Tak jo, tak pomalinku přijíždíme na místo určení a koukám, tak si myslím, že tam máme 13 stojanů k dispozici. Co takového se tam píše. Takže pomalinku a opatrně dojedeme, zaparkujeme auto, připojíme a jsem docela zvědavý, jaký nám to hodí čísla. Teď ještě za mě teda snažil jsem se jako děs, ale jak vidíte maximálně 6%, víc jsem z toho nevytáhl. Takže prostě úplně vybitý, tak jak bych chtěl, aby to bylo vybitý, to není, ale 6% není úplně nejhorší a to zase není tak moc, když se to veme. Tak, přijíždíme pomalinku a tady mají dost času evidentně někdo. Na Superchargeru se vyhazují odpadky a je úplně jedno, kdo přijede a jak přijede, prostě my tady jedem. Takže já si tady najdu nějaký místo a jdem na to. A tam bylo vzadu úplně jedno volný, tak jedem dozadu. Tak, bude luxusní pro nás na natáčení. Tak. Tak jsme tady. Já se odpoutám a jdeme se na to podívat. Tak, Supercharger Brno. Vidíte, jak to tady vesele hučí. A nechtělo se mu. Tak. Takže šup zapojíme a jdeme se na to koukat hned do auta, protože to by byla škoda o to přijít. Připraveno k nabíjení. Tak. Cvak, už to jede. Kolik nám dáš? 63 kW, 118 kW, je 1558, 158 kW, 193, 224, 243 kW, 251 kW, 250 kW. Krása, takže jsme najeli na plný výkon Superchargeru, zdá se, z toho mám teda velkou radost. Já zkusím tady ještě, kamera by měla umět takhle odzoomovat, trošku zazoomovat, abych tady nezavazil té druhé kameře, která to celý doufám natáčí. Tak, už klesáme dolů 238, 233, 233, 232, 229, 229 kW. Viděli jste, že to první šťouchnutí bylo mega rychlý, 226 kW a už jdeme dolů, 224 kW. 224 kW a 9% state of charge. Jak jsem vám o tom vyprávěl v mém minulém videu, tak opravdu je to všechno o tom vnitřním odporu baterie, takže jakmile se tam dodá nějaká energie, tak samozřejmě roste a klesá ten nabíjecí výkon, ta křivka je docela rychlá. 215 kW, 215 kW, nabili jsme už 4 kW a aktuálně nabíjíme rychlostí 1356 km za hodinu. 214 kW, 211 kW, 210 kW. Tak jo, takže tenhle ten moment asi nemá cenu, abych tady v rámci toho videa diktoval hodnoty a četl je nahlas. To znamená, tady ta přehledová druhá kamera nám to natáčí
A jakmile bude nabito, tak se vám ještě přihlásím a zestavíme z toho v počítači křivku. Tu vám tady promítnu a potom to budeme porovnávat s druhou křivkou. Dobrá zpráva je, že už chvilku nabíjíme a pořád jsme na 200 kW, 209 kW aktuálně. Takže já se vám ohlásím o něco později a držte palec, jsem na to hodně zvědavý. Že je 16 hodin a 6 minut, to je přesně 8 minut po tom, co jsme začali nabíjení. Aktuálně nabíjecí víkend 154 kW, dobito už 23 kWh do baterie, SOC 34% a estimation do 80%, aby jsme tady nepleveli Supercharger. Pak už ta křivka nad těm 80 za prvý není zajímavá, za druhý by nám to tady účtovalo 10 korun za minutu pokuty za nadměrný využívání toho Superchargeru, tak ten odhadovaný čas je nějaký ještě 25 minut aktuálně. Je to za mě teda docela fičák, já se přiznám, že rozhodně s Teslou S 2015 jsem na tohleto vůbec nebyl zvyklý a s Konou to byla úplně jiná generace auta, úplně jiná liga, tam samozřejmě takhle vysoký výkonný charging vůbec nepřicházel v úvahu. No a to je právě jeden z důvodů, proč jsem se rozhodl, že se do Tesly vrátím zpátky a myslím si, že to jako velký smysl dává. Jo, takže za mě vidíte to, sami 36%, baterie 143 kW a 892 km za hodinu, 25 kWh dobito. Co se týče nabíjecí relace, tak když se na ní podíváme, tak za 9 korun 20 za kWh a už nás ta relace stála 264 korun a stále to skáče nahoru. Určitě bude ještě zajímavý s takovýmhle výkonem. Z 250 kW jsme spadli na 138, pojďme se podívat ještě kolem auta, to bude ještě hodně zajímavé. Tak jsem zvenku z auta a zkusíme si auto obejít, to znamená to, s čím se setkáte nejčastěji, je samozřejmě ventilace od přední nápravy kol, kde jsou v podstatě umístěné termální záležitosti. Takže když bychom to obešli ještě u čumáčku, kde to vlastně ten vzduch saje, tak zkusím zase na mikrofon. Ten hluk tady samozřejmě nějaký je, ale není to zase z toho, na co já jsem byl třeba zvyklý, žádná velká věda nebo katastrofa. A to vyfukování toho vzduchu potom přechází do toho prostoru těch předních pneumatik nebo přední nápravy. Za mě teď momentálně se to i stišuje, jak už ten nabíjecí výkon evidentně klesá, tak bylo teď momentálně slyšet, že Tesla přešla na nižší stupeň regulace vlastně těch otáček toho ventilátoru. Takže i zvenku velice příjemný. Tak jsem zpátky uvnitř, zbývá 20 minut, je 16 hodin a 9 minut, to znamená, je to 11 minut po tom, co jsme začali nabíjecí relaci. Limitní úroveň nabití máme pořád 80%, 133 kW aktuálně, 805 km za hodinu a už jsme nabili 30 kWh do akumulátoru. 33,98, 34,12, ono se to mění tam v té druhé obrazovce, kterou vám ukážu tady, je to vidět lépe. Když se podíváme vlastně informace o té nabíjecí relaci, tam se poměrně ty číslička a informace mění výrazně rychleji než ty souhrnné čísla tady nahoře v tom levém rohu, takže doporučuji kontrolovat to tady. Máme 16 hodin 14 minut, to znamená 16 minut po tom, co jsme zahájili nabíjecí relaci. A zajímavá informace je, že už jsme dobili 42 kWh energie a jsme na 53% stavu nabití ty baterky. Když vezmu roughly ten akumulátor, že je těch 84 kWh, ale ta celková kapacita, ne ta uživatelsky, tak jsme vlastně dobili polovinu zhruba, cca, ano, a tu polovinu jsme teda zvládli dobít za nějakých 15-16 minut. Takže za mě rozhodně zajímavá věc. Já si tady jenom překliknu 281 km dojezdu za 15 minut,
To je ta 15-minutovka, jak nás tím furt masírují v médiích, že za 15 minut ty auta nezvládnou vůbec nic. Pro mě 15 minut je průměrná doba, kdy tak zvládám, tak si dát kávu a zajít si na toaletu, vystát nějakou frontu. A známe to, že jo, ze Superchargeru z Humpolce, kde ta benzínka je, ale ty benzínky jsou podobně na tom nastavený, takže za 15 minut mít tenhle ten dojezd, to za mě není vůbec špatné. A kdo říká ten argument teda, že nabíjení je příliš pomalé, tak samozřejmě pokud vyloučíme to nabíjení doma, kde tím principem je, že nám to jako nevadí a je jedno, jak rychle se to dobíjí, tak tady na těch superchargerech od Tesly specificky rozhodně to nabíjení smysl jako dává. Za 15 minut prostě dobijete takové množství energie, že v podstatě můžete pokračovat v další jízdě. A samozřejmě při těch dalších trasách ta Tesla to zohlední a třeba vás tam pozdrží místo těch 15 minut těch 25. Aktuálně zbývá 13 minut, takže už to nebude ani moc dlouho, než se vám ozvu v dalším vstupu. Tak jo, tak už se pomalu blížíme k ukončení dobíjecí relace. Máme nabito 79%, zbývá nám 1 minuta. Výkon, kterým aktuálně dobíme, je to vidět potom i na Sexy Buttonci 52 kW. V rámci té relace jsme dobili asi 64 kWh a blížíme se k ukončení nabíjení, protože limitní úroveň nabití máme nastavenou na 80%, to znamená, že Tesla v tenhle ten moment sama vyhodnotí, že nabíjení je ukončeno a v podstatě nás odpojí a bude potom na nás odpojit Supercharger kabel. Takže poměrně zajímavé informace, 15:58, 16:32, 34 minut a za 34 minut 64,5 kW dobité energie. Dáme to posléze do tabulky, vyhodnotíme a porovnáme. Takže já počkám, až se ukončí nabíjení, což se děje momentálně teď, a vyrážíme pro Auroru, abychom udělali to stejný. Tak vydržte. Já si nasednu dovnitř. A ještě než začnem, já jsem byl samozřejmě zbrklej, tak tady se můžete podívat na Sexy Buttons informace. Máme tam 14,9 kW zbývající energie, 3,2 kW buffer a celkově ta baterie teda má SOC 17%, takže s tím ještě taky budeme muset něco udělat, aby jsme plus minus autobus nasimulovali podobné podmínky. Takže já si vyhledám nějakou trasu, vyjedu 11% baterie, tak aby nám tam 6% zbývávalo a ozvu se vám zase ze Supercharger, tentokrát z Aurory, a opět uděláme záznam dat. Jo, abych nezapomněl, ještě jedna věc Tesle, jo. Mám uložený Tesla profil v Juniperce, vlezu do Tesly Y2022 a prostě sedačku mám, já nevím, o 10 cm dál od toho volantu, prostě sedím strašně vzadu, takže když si to tady naladím, uložím si to do profilu, přelezu do nového auta, tak tam mě to namáčkne na volant, jako nešlo by to nějak kalibrovat, že teda každý auto má to posezení pravděpodobně jinak dělaný, ale že by se to teda do těch profilů již tak ukládalo podle ročníků nebo s nějakou korekcí. Nevím, kluci z Tesly, zkuste když tak něco vymyslet, tohle je fakt jako hrozně user non-friendly, takže na to jsem zapomněl a teď mě to asi naštvalo, protože jsem si tady musel popojíždět sedačkou, ne, že bych to nezvládl, ale když přesedáte z auta do auta, tak je to nepříjemná záležitost, takže ozvu se. A pak je ještě docela dobrý úlet, když přesednete z jednoho auta do druhého, 25-22, tak jsem si chtěl nahodit jakože autopilota nebo tempomat, zmáčknu kolečko a ono to na mě, že jo, zadejte hlasový příkaz, takže za tohle už kluci v Tesle úplně nemůžou, ale je to docela funny, připomíná mi to záležitost, kdy jsem z Tesly 2.15 prostě přesedl do automatu do Mondea a první co bylo, jsem si ostříknul sklo a setřel stěračem, protože jsem se chtěl rozjet dopředu, že jo. Takže tohle to jsou ty typy a triky a ten lidský mozek v tomhletom jak si zkratuje a je to poměrně zajímavý, takže já jsem si tady dal voice command a pak jsem pochopil, že asi auto nic samo dělat nebude. No a pak koukám, že jo, hele, já tady na volantu mám samozřejmě páčku, takže jsme v Auroře, máme dojezd 68 km, podle Sexy Buttons máme ještě 12,8 kWh energie v akumulátoru.
Mojí rolí řidiče je teď nasimulovat ideálně co nejschodnější podmínky, takže chtěl bych přijet zpátky na Supercharger Brno s 6% baterie, tak aby to bylo opravdu vypovídající, aby to bylo stejný. Takže mi držte palce a já jsem hned zpátky. Tak se mi řidičský umění moc nepovedlo, chtěl jsem 6%, mám 2%, takže úplně se mi to nedaří tak, jak jsem chtěl, ale nevadí. Zaparkujeme, koukneme na to, takže máme tam teď aktuálně 2% a co se týče chytristiky ze Sexy Buttons, tak vidíme 4,9 kW zbývající, 3,2 buffer, 12 mV disbalance. No, tak ho jdeme napíchnout. Já jsem si tady zapnul recording, který jsem zkontroloval, abychom to mohli porovnávat. A jdem na to. Tak, spouštění nabíjení a máme 17 hodin 31 minut, 23 kW, 60 kW, 118 kW, 177 kW, 203 kW, 223 kW, 237, 241, je vidět, že těch 250 nepadne, ale snaží se. Takže tady to vidíte na Sexy Buttons 225, takže úplně to stejné, co u Janipra se na první pohled nepodařilo hitnout, nicméně 222 kW taky slušný nabíjecí výkon, samozřejmě disbalance při takovýmhle proudu 40 mV není nic, co by bylo mimořádného, takže budeme zaznamenávat a budeme měřit a uvidíme, jak nám to vyjde potom na srovnání. Tak jo, máme za sebou asi prvních 5 minut nabíjení Y2022. Zbývá 35 minut, to znamená už tady na tom tesláckém estimateu, který samozřejmě aproximuje, pravděpodobně budeme pomalejší na první pohled oproti Uniperce. Samozřejmě jsme nenabíjeli z 6%, ale z 3%, nicméně ten rozdíl není až zas tak moc velký. To znamená subjektivně bez vyhodnocení údajů se mi zdá, že to pomalejší bude. Aktuálně SOC 25%, v tomhletom stádiu tlačíme 150 kW, nabili jsme už 18,4 kWh v této relaci. No a pojďme se zase podívat ven, jak to vypadá při tomhletom nabíjecím výkonu s termálem. Tak, jak vidíte, tak průběh v podstatě obdobný. Samozřejmě Tesla design, to znamená, nedá se úplně očekávat, že by tomu mělo být jinak. Takže ten termál opět vyfukuje a chladí do toho předního prostoru. Práce ventilátorů v masce. Takže nějakým způsobem už zase je vidět, že jdu v ten podobný moment jako předtím, že to ubírá. To znamená, sama si reguluje, jakým způsobem to bude. No. Když se na to kouknem, tak je to tady pěkný. Podařilo se mi vychytat moment, kdy stoly jsou k dispozici. Když jsem přijížděl od Hustopeč po dálnici, tak mi to psalo, že budou 2 volný, což nebylo úplně moc. Takže jsem rád, že jsem nemusel čekat, že se to vychytalo takhle svým způsobem samo. No a že ten pokus v podstatě má podobné podmínky a parametry. Takže jdem na to kouknout, ještě na to nabíjení. 30%, takže nezbývá až naměřit hodnoty a přihlásit se o něco později. No tak jo, tak s Aurorou už se taky pomalu blížíme do konce, zbývá aktuálně 2 minuty 78% state of charge. Je vidět, že tady ta křivka opět na první pohled bude mírně jiná, protože nabíjíme už jenom 41 kW, jestli se nepletu, s Janiprem jsme byli takhle těsně před koncem ještě nad 50, to znamená, ta křivka tam bude širší. Dobili jsme aktuálně 58,39 kW, ale ještě se to nabíjení neukončilo, takže když tak to finální číslo bych vám tam potom zesumarizoval, až budeme dělat to final comparison.
No a co dodat? Termálně je to hodně podobný, co se týče ventilace, co se týče toho odvodu toho tepla. Samozřejmě Juniper evidentně nabíjel trošku větším výkonem, to vyhodnotíme, až si do grafu namalujeme ty čísla. A jinak jsem se snažil, aby ty podmínky toho nabíjení byly na stejném chargeru. Určitě charger nám to nabíjení nijak nelimitoval. Ty podmínky byly poměrně srovnatelné. Samozřejmě do každého auta jsme napustili jiné množství energie. To kvůli tomu, že to děláme SOC end, final 80%. Každý to auto má jiný state of charge, respektive jinak velkou baterku, takže jiný množství energie pro dosažení toho SOC 80%. Bude to hodně zajímavý, já se na to těším. Jakmile dojedu domů, hodím to do tabulky, udělám nějaké vyhodnocení a v rámci toho videa si k tomu něco řekneme. Takže já to budu mít až zítra a vy to budete mít za pár vteřin. Ještě než se tak stane, tak to porovnáme, že já se pokusím vám tady nasdílet informace z Tesla účtu. To bude hodně zajímavý, si myslím, už takhle jakoby pro to první přiblížení. Takže když se podíváme do historie dobíjení na Tesla účtu, tak to chvíli bude trvat. Mercuryho jsme začali nabíjet 15,58, nabíjecí relace 35 minut, dodaná energie 65,06 kWh. Auroru, to znamená Y 2022, jsme začali nabíjet 17,30, doba relace je delší, 37 minut, to znamená, z toho je vidět, že to nabíjení nebylo tak rychle, ale jenom o 2 minutky a dodaná energie 59,36 kWh. Takže to sumarizace pro dnešek, všechno to digitálně zpracujeme a uvidíme se u pokračování videa v mžiku letu. Takže mávnutím kouzelného proutku, voilà. Když se na to společně podíváme, tak nabíjecí relace číslo 1, začátek v 15 hodin 58 minut, jednalo se o vozidlo Tesla 2025 Juniper Mercury, začátek nabíjení 6% state of charge, konec nabíjení nám končil na automatice na 80%, relace trvala celkem 35 minut a v rámci nabíjecí relace jsme dodali energii v celkové výši 65,0675 kW. Druhý auto, druhá nabíjecí relace, začátek 17 hodin 30 minut, 37 minut trvání, je to Aurora Tesla Y rok 2022, state of charge 3%, opět konec na automatice na 80%, celkem jsme dodali 59,3699 kW energie. Křivky jsou tam srovnané vedle sebe, když se podíváte, tak nový baterie 5M určitě nabízejí širší nabíjecí křivku ve smyslu vyššího nabíjecího výkonu při tom nabíjení. Ten rozestup mezi těma křivkama po celou dobu toho nabíjení je prakticky totožný, to znamená, není tam žádný diametrální rozdíl a na konci vidíte, že v rámci toho konce toho nabíjení u state of charge kolem 50%, u state of charge na 80% jsme končili relativně na podobných výkonech, kde se ta křivka zužuje, ale není to totožné. Zajímavé je to vyhodnocení tohoto je, že je to další bonus, když se podíváme na průměrnou energii toho dobíjení, tak v případě těch baterií 5M, to znamená v případě naší Juniperky, jsme byli schopni dosáhnout na průměrnou rychlost nabíjení 1,859 kWh za minutu. Jak jsem k tomu číslu došel, vzal jsem dodanou energii, vydělil jsem to počtem nabíjecích minut, zatímco u Aurory, to znamená u LG5L, u té starší generace baterií, tak tam jsme na průměru 1,604 kWh za minutu. Z toho vychází poměrně zajímavý údaj, že novější baterie 5M, nová generace, se z mého úhlu pohledu nabíjejí o 15,9% rychleji, což v rámci toho, co už jsme si dříve říkali,
že ten akumulátor má vlastně jako bonus nárůst 7,81% na kapacitě, tak je poměrně hezký, zajímavý další údaj 15,9 rychlejší nabíjení. To znamená, máte větší akumulátor, rychleji ho vlastně nabijete. Takže za mě Tesla rozhodně na jedničku, je to zlepšení ve všech směrech. A ne vždy je nutný revidovat architekturu na 800V, abyste se z baterií posunuli někam jinam. Je vidět, že Tesla jde prostě svou vlastní cestou, rozhodla se, že zůstane u starého osvědčeného modelu 400V architektury, proč ne? Články jsou vyrobeny jinak, mají zvýšenou energetickou hustotu, ještě jsme netestovali jízdní vlastnosti, to bude ještě zajímavé udělat další zkoušku toho, jak se vlastně ta baterie chová, co se týče výdavku toho výkonu, jestli je schopná mít vlastně strmej a rychlej nárůst proudu. Já jsem přesvědčený o tom, že jo, protože jinak by to do nový Y prvky nemontovali, ale koukneme se na to. No a tak mě to samozřejmě dává smysl. Takže když bych to měl nakonec vyhodnotit a nějak zrekapitulovat, určitě je to pozitivní věc. Děkuju Tesle moc za to, že to chlapci takhle vymysleli a udělali. Pro mě je to už několikátej bonus, vlastně schovaný za tím pořízením. Jsem zvědavý, kolik tam toho v pozadí ještě je. Každopádně, kdo by v dnešní době třeba zvažoval pořízení, nebo kdo z vás vlastně čekáte s tím, až Tesla s něčím revolučním a novým přijde. Myslím si, že zrovna ten typ toho akumulátoru 5M to splňuje a že bych neváhal, pokud máte možnost financování nebo mít vlastní prostředky na to, abyste si pořídili tohleto nový vozidlo, tak za mě je to rozhodně dobrá volba a já jsem určitě rád, že jsem tak udělal. Buďte zdraví, mějte zdraví a nabitý baterky a budu se těšit zase někdy příště na viděnou. Ahoj!